Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je, jak jistě víte, pan vojenský odborník Jaroslav Štefec a já se s ním nějak nemůžu spojit. Není u Skypeu, já mu teď zkusím zavolat telefonem, co se to děje, protože jsme se ještě dneska odpoledne bavili, že s tím počítá. Takže volám telefonem, co se děje, protože jsem zkoušel Skype a je to varné. Vyzvání a nic. Tak to je zajímavé. Tak nevím, co se to děje. Zkusím zase zavolat Skypem. A jak vidíte, tak Skype je nezapnutý. Tak on, pan Štefec, je hodně vytížen, tak je možný, že ještě dorazí. Takže to budu zkoušet občas. A jinak, než teda pan Štefec dorazí, jestli teda doufám, že aspoň dorazí, tak bych chtěl poděkovat našim posluchačům vám, protože jste poslali nám peníze na ty pokuty a na pokračování boje se státním Molochem. Takže moc krát děkujeme, jména říkat nebudu, protože nám jeden posluchač poslal opravdu vysokou částku, tak jméno, nemám pověření říct jeho jméno, takže ale děkuji všem, kteří jste nás takhle podpořili. Já teda doufám, že... Ne doufám, já jsem přesvědčen o tom, že když budeme dávat stížnost nebo dovolání k ústavnímu soudu, že to dopadne naprosto stejně, protože v našem státě právo a spravedlnost... Spravedlnost už vůbec ne, ale ani právo už tady nemá místo. Protože, co si budeme povídat, vemte si jenom, že za ministra vnitra Hamáčka napsal pan Koudelka, takto ředitel BISky, člověk, kterého odmítal prezident Zeman celá léta, ho odmítal jmenovat generálem, tak okamžitě Pavel ho jmenoval generálem, tak ten napsal o SPD zprávu jako BISky, že to je extremistická, xenofobní a já nevím, jakákoliv strana. Načež se obrátili SPD na soud a soud teprve teď, protože to trvá dlouho, u nás to bylo velmi rychle, protože nás potřebovali rychle odsoudit, jo, protože to muselo být ještě před volbou prezidenta, aby byl odsouzený Josef Skála, tak to bylo velice rychlý. Tak teprve teď proběhl soud a jenom jako výraz toho právního povědomí ministra vnitra, soud uznal, že se ministerstvo vnitra za tuto zprávu musí omluvit. A představte si, že pan ministr vnitra Rakušan prohlásil, že počká na písemné vyhotovení, to by měl dostat do 30 dnů nebo po 30 dnech toho usnesení a pak, že se budou zřejmě odvolávat, aby se nemuseli omlouvat. Takže podívejte se jenom, jak vypadá spravedlnost a právo tady u nás v podání současné pětidemolice. Tak já zkusím znovu zavolat pana, ale nevidím to dobře. Ne. Není tam. Zkusím ještě jednou zavolat telefonem, jestli mi ho náhodou nevíme, co se to děje. Tam si to nahlas. Tak pan Štefec mi nebere ani telefon. Ano. Pane Štefec, nemůžu se vám dovolat. Dobrý večer. Aha, dobrý večer. To bude tím, že já nemám puštěný počítač momentálně, protože mě přijeli stříkat buksusy a nebudu u něj do 5 minut. Dobře, tak potom mi zavolejte, jo? Jasně. Jasný, dobře, díky. Takže jste to slyšeli, vážení posluchači, sami. Tam dostal nějaký řemesníky nebo co, takže musím ještě vydržet. Já se teda vrátím k tomu, co jsem nakousal o tom našem panu prezidentovi, ministru vnitra, no a o našem prezidentovi Petru Pavlovi jenom jednu věc.
On si tam popovídal, já jsem zvědavý, jestli mu pan prezident Biden rozuměl, protože když jsem slyšel jeho projev tehdy v angličtině, tak to bylo něco příšerného, ten hovoří ještě hůř než já. A takže, co si asi myslí, no on tak, pan Biden je na tom podobně, protože ten si musel pomáhat papírkem, aby věděl, na co se ho má ptát, protože ten o nějaký České republice asi vůbec neví. Ale řekněme si důvod, proč byl pozván do Bílého domu a do oválné pracovny. No, bolík by nebyl pozvaný, dýť mi za ty letadla, za ty nepotřebné v 35, tak jim zaplatíme takový peníze, o kterých se jim ani nesnilo. A dáme jim to předem, to znamená, že oni ani nemusí investovat peníze do výstavby těch letadel, protože my jim to dáme předem a takže je to kšeft jako hrom, no tak co bys toho, tady tedyka jste nějaké malé zemičky, která je mnohem menší než New York, myslím počtem obyvatel, tak proč by si ho nepozval, že jo? Navíc, když si to ještě ten prezident platí. Takže takhle to asi je. No a je taky zajímavý ještě jeden fakt, který se tady nezazněl. A co se týče tohohle toho, já tady mám ty vojenské odborníky a nikdy v životě nebylo před nástupem paní Černochové jako ministryně války. A už tady máme pana Števce. Tak, dobrý večer vám přeji. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme se dobře a jasně. Takže já se omlouvám posluchačům trochu, protože mě přijeli překvapivě o hodinu a půl později stříkat rostliny na zahradě a musel jsem asistovat, bohužel nedalo se nic dělat. Jasný, jiného. Jasný. Takže teď opožděj vám si ještě dobrý večer. Takže přeju všem dobrý večer a skutečně se omlouvám, ale šlo to trochu mimo mě. Jasně, pane Štefec, já jsem zrovna teďka hovořil, když jsem na vás čekal o tom, že když jsme spolu se bavili, než tam byla paní Černochová na ministryni války, tak ano. O těch stříhačkách z F-35 vojenští a letečtí odborníci vůbec nehovořili. Jo, to se vůbec neuvažovalo. No právě. Řešil se problém, kam vlastně řešil se problém, jak se budou, co s Gripeny, jakým způsobem, jestli je modernizovat, odkoupit a podobně, protože vlastně Švédové přišli s velice pěknou nabídkou, která pro tu Českou republiku by byla opravdu optimální. No a teďka ty F-35, já jsem se taky dočetl za prvé, že jsou hodně poruchoví, za druhý, že padají. Už několik případů se popisovalo, že spadly. Dokonce jeden případ jsem četl takový humorný, že ve Spojených státech hlásili ty přístroje v 35 nějakou závadu. Pilot se katapultoval a to letadlo si letělo samo ještě 100 km a potom přistálo. Takže ministerstvo obrany Spojených států vyzvalo veřejnost, jestli náhodou nenašli nikde letadlo, takže nějaký farmář se ozval, že jim to samo o sobě přistálo někde na nějakém poli. No to vím, o tom vím, že to spadlo někde, pilot se katapultoval samozřejmě a jako přežil to a to letadlo spadlo, no prostě. Ano. Takže takhle, ale vrátím se k tomu, co jsme se původně domluvali. Já teďka čtu i na našem mainstreamu, že ukrajinské síly ztrácejí schopnost se bránit náporu ruské armády. Dokonce jsem dneska četl prohlášení prezidenta Zelenského, který se hrozně rozčiloval, že zatímco se Spojené státy rozhodují pomoci Izraeli proti Iránu, tak se nehovoří o takové rozsáhlé pomoci pro Ukrajinu. Tak jak to vlastně na té Ukrajině je? Já jsem na jedné straně četl, že jim tam potopili nějaké lodě, na druhou stranu jsem četl na našem mainstreamu, já se nikam jinam nekoukám,
že ti Ukrajinci ztrácejí bojovou náladu a že se nemohou ubránit a ustupují. Tak jak to vlastně všechno je? Tak samozřejmě, ono to je několik problémů. Tři základní, když vezmu. Ten první problém je ztráta zájmu o Ukrajinu jako takovou. Ukrajina přestala být zájmová zóna a vrací se to pomaloučku, polehoučku do té oblasti. Já jsem byl dneska svědek teda zajímavé scény v ústřední vojenské nemocnici, kdy se tam nějaká paní z Ukrajiny velmi vehementně dožadovala nějakého urgentního ošetření a trvala na tom, že to je diskriminace, když ji sestřička říkala, ale vy nejste ani objednaná, ani nemáte doporučení. Tady se píše, že máte nějaké problémy, ale to je na místního lékaře nějakého a případně na doporučení na vyšetření potom. Ale takže pomaloučku, polehoučku se to vrací do těch kolejí, které byly před rokem 2022. Já se přiznám, že mi to je mi to až hamba, protože já mám třeba spoustu přátel mezi Ukrajinci z různých, jsou to podnikatelé, jsou to lidi, kteří normálně dělají, když něco potřebuju, tak se na ně obrátím, pracují i pro nás, podotýkám v kvalifikovaných pozicích někteří, ano. Ale před tím rokem 2022, by si 95% Čechů, a ono to platí pro celý Západ, to neplatí jenom pro Českou republiku, o ty Ukrajince, jak se říká lidově, ani neopřelo kolo. To bylo až hamba někdy, chovali. A najednou obrovský zájem, všude visely ukrajinské vlajky a najednou ten zájem se vytrácí. Celkem logicky, protože lidi jsou za prvé unavení a za druhé, ty peníze, které jsme do Ukrajiny investovali, nám samozřejmě chybí, protože pan premiér naprosto jednoznačně lže, když říká, že vlastně nám ty peníze nikde chybět nebudou. Samozřejmě, že nám chybí a budou chybět a chybí. Takže to je prach sprostá lež, to, co říká. A teď samozřejmě to není jenom u nás. Je to celoevropsky, je to celosvětově. Ta Ukrajina se dostává na okraj dění. Je překrývána ekonomickými problémy, které souvisí se sankcemi vůči Rusku a vůči Číně. Je překrývána prudce rostoucím nárůstem síly Číny a její schopnosti být naprosto jednoznačně tvrdým a vážným soupeřem Spojeným státům, protože Čína je dneska technologicky dál než Spojené státy a technicky. No, já jsem četl. Samozřejmě je to problém toho, že se ukazuje, že ani ten Spojený západ, protože západ spoléhal na to, že zbytek světa ho podpoří, jak to bylo vždycky. Američané zavelí, zbytek světa podpoří. Nefunguje to a nefungovalo to. Takže dneska ten západ je víceméně Evropa a pár zemí okolo. A Jižní Korea a tak dále, to jsou takové Japonsko, takové ty standardní satelity Spojených států. A všichni ostatní dávají od Ukrajiny ruce pryč a už je nezajímá, není důvod. Jo, to zbytnělé ego Ukrajiny prostě přestává fungovat. Takhle, zbytnělé ego zůstalo. Jak panu Zelenskému, tak panu Kulebovi a tak dále. Ten tady měl zbytnělé ego už v době, když tady byl velvyslancem. Ale přestává fungovat ochota investovat miliardy a miliardy euro, korun a korun ne, tam ta ochota je pořád, protože ti naši fešáci, ty jsou schopní, to je prostě pejsek, páneček zavelí a pejsek se přerazí, takže to je takhle. Takže my budeme ty miliardy tam investovat do posledního dechu, jak řekl ministr pro evropské záležitosti, a teď mě to vypadlo to jméno, Kopecký. Nevím, já tyhle ty ministry, který jsou neviditelný, moc neznám. Ten prohlásil, že budeme Ukrajinu podporovat do posledního dechu. Prostě dokud tady bude žít jediný Čech, do posledního dechu budeme podporovat Ukrajinu. To říkal prezident Petr Pavel, že budeme podporovat Ukrajinu do posledního haléře. No, tak do posledního haléře a do posledního Čecha budeme podporovat Ukrajinu. Už všichni ostatní od toho budou dávat ruce pryč a my pojedeme pořád. Takhle to zatím vypadá.
aspoň tedy z pohledu naší politické, takzvané, já tomu říkám politická galérka, protože to není politická scéna nebo politická nějaká, jako oni si rádi hrají, že jsou představitelé, političtí představitelé České republiky, nejsou. Protože naprostá většina České republiky jich má plný zuby. Ano. Má. Takže už oni reprezentují především svoje a americké zájmy. Ale zájmy občanů České republiky a České republiky jako státu nereprezentují v žádném případě, naopak je poškozují. A to takže velmi. Takže to je ta otázka toho zájmu o tu Ukrajinu. Pak je tady samozřejmě otázka schopnosti Ukrajiny vzdorovat Rusku. Západ není schopen, Ukrajina ani s podporou Západu všestranou není schopná tomu Rusku vzdorovat a není schopná ho vojensky porazit. Už vůbec ne. A což, na což se spoléhalo, že ve spolupráci jako sankce a válka a tak dále, že to Rusko se položí. Že se položí sociálně, položí se ekonomicky. Opak je pravdou. Rusko velmi posílilo, bez ohledu na to, co se dneska říká, že Putin už třikrát umřel, došly rakety, plenějí se tam ledničky, ze kterých se tahají čipy do raket. To jsou takový nesmysly, že člověk by brečel, když to poslouchá. No a tak vlastně ta Ukrajina, samozřejmě ona nemá kapacity. Uznávám jednu věc, že tam se projevila v mnoha případech, se tam projevila taková ta schopnost těch lidí opravdu třeba zaimprovizovat. Ty drony, to bylo geniální. Jenže už ta převaha, která tam byla, ta už je dávno pryč a Rusové se tomu přizpůsobili a dneska jsou na tom ty Ukrajinci hůř než ti Rusové. Protože oni to berou v globále. Zatímco Ukrajinci zůstali do značné míry u té improvizace, přestože začali vyrábět drony a tak dále, ale Rusové to berou globálně, to znamená, oni začali, jednak se jim nesmírně povedl ten Lancet jako dron, což je vlastně, už byla jednička, teď je dvojka a přichází trojka, což je dron, ty takzvaný, jak oni tomu říkají, potulné drony, nebo ty drony, sebevražedné kamikaze drony, které už jsou vyloženě určeny k útokům na konkrétní techniku a jsou proto vybaveny, mají dosah kolem 70-80 kilometrů a dneska už vlastně jsou vybavovány i na tu koncovou část umělou inteligenci, která dokáže ten cíl, na který je zaměřena, ho dokáže sama zasáhnout, aniž by potřebovala řízení. Ano. Takže tady ta ruská armáda velmi posílila a vlastně v současné době jsou v Evropě pouhé dvě armády, které umí bojovat, skutečně bojovat. A to je ruská a ukrajinská. A ta ukrajinská armáda se může stát pro Evropu obrovskou hrozbou pro blízkou budoucnost. Zvlášť pokud to Ukrajina prohraje a vypadá to, že Ukrajina to prohraje poměrně rychle tentokrát. No a teď jsme právě u toho, budeme další otázky, protože naši přední politici, včetně prezidenta a premiéra, tvrdí, že Ukrajina to nesmí prohrát, protože jakmile by to prohrála Ukrajina, tak bychom měli tady ruské tanky v Praze zase jako v 68. Pane Štefec, už jsme se o tom bavili, ale co vede ty politiky takovým nesmyslům? Pravda je, že Putin před tou invazí taky říkal, že nemá zájem útočit na Ukrajinu, že chce jenom, aby se přestalo zabíjet ty východní etničtí Rusové a nakonec tam trhnul. Myslíte si, že pokud by Rusko porazilo, a já jsem přesvědčený, že to jinak dopadnout nemůže, Ukrajinu, že by pokračoval dál na západ? My už jsme tady o tom mluvili. No, tohle, právě. To je ryzí propaganda. Říkat to může skutečně jenom prolhaný člověk, který, nebo člověk, který nemá sebemenší soudnost a věřit tomu může skutečně jenom prostá duše. To je čirá lež, je to opravdu propagandistický blábol, protože pokračovat s tanky na západ, proč, co z toho, to by bylo daleko, pokud by chtěl tu Evropu eliminovat, Rusko, pokud by chtělo eliminovat, tak použije jaderný zbraně a v podstatě zlikviduje kompletně celý systém řízení, zlikviduje centra, hlavní města, vojenský základny,
Na to by stloukly ty jaderné zbraně. Ono zase tolik cílů tady není. Vemte si jenom, kolik je hlavních měst a takových těch regionálních větších center. A to Rusko těch jaderných zbraní vlastně tohodle, této úrovně, ne strategických jaderných zbraní, ale této úrovně, která by dokázala v podstatě splanírovat, zlikvidovat systém státního řízení v rámci Evropy a vytvořit tady naprostý chaos, tak na to zbraně má jaden. Ale aby obsadil Evropu, to je nesmysl. Nedovedete si představit, co to znamená obsadit a okupovat tu Evropu. Protože když obsadíte konkrétní zem, dosadíte tam svoji vládu, jo, nějakou, a stáhnete se, tak v podstatě se to vrátí zpátky, protože ty lidi, pokud jsou proti tomu tvrdě vysazení, tak samozřejmě tu vládu okamžitě schodějí a chopí se vlastně zase vlády tak, jak si to představují oni. Ale abyste okupovali území Evropy v současné době, na to potřebujete obrovský okupační zázemí. A to Rusko ho nemá. Oni nemají to personální zázemí pro okupaci Evropy. A nemají pro něj ani zázemí materiální, to znamená tanky, techniku a tak dále. Samozřejmě to je to, co jsem říkal, oni jsou schopni, byli by schopni v případě, že by opravdu, jako jim o to šlo, tak tady vytvoří jaderný Armagedon a tu Evropu vygumujou. To znamená, přestane tady fungovat řízení, logistika, všechno. Jo, zničej přehrady, zničej jaderný elektrárny a tak dále. Ale proč by to dělali, pro boha? Oni chtějí spolupracovat. Musíme myslet na budoucnost. To znamená, Rusové na tu budoucnost myslí, naši fešáci ne. Naše politické vedení na ně nemyslí a nemyslí na ní ani politické vedení Evropské unie, které před sebou vidí Green Deal a politickou, jako teda genderovou nějakou společnost a já nevím co všechno, ale nevidí budoucnost pro Evropu. To znamená budoucnost takovou, kdy lidé, jako my, obyčejní lidé, se budeme mít dobře. Ta budoucnost je taková, že tady bude všechno nařizované. V současné době Evropská unie je diktatura, tvrdá diktatura. A Česká republika, ta se rozlézá do jednotlivých států. Takže tady je tendence skutečně tady vytvořit korporátně fašistický stát, superstát na území Evropy a ten ovládat prostřednictvím vnějších lidí. Už dneska já jsem četl v jednom plátku, jak se to jmenuje, CZ Defense, tuším se to jmenuje, už jsem četl, že by bylo perfektní řešení pro armádu České republiky, takhle to tam bylo řečeno, ne pro Českou republiku, ale pro armádu České republiky, kdyby začala najímat žoldáky. Že by to bylo perfektní řešení pro tu armádu. A to teď ty žoldáci můžou být z Ukrajiny, z Pakistánu, odkudkoliv. Že by potom měli možnost získat vlastně občanství a tak dále. To je cesta k diktatuře. A v podstatě je to konec Evropské unie, protože v momentě, kdy občané státu, občané zemí přestanou mít zájem, ale ono je nám to vnucované, ten nezájem o to bojovat za svoje rodiny, jako bránit svoje rodiny, svoji zem, svoji vesnici, svoje město, to nám je vnucované uměle. Protože lidi pořád ještě si pamatují, my si pamatujeme, my starší, si pamatujeme, že jsme vlastně na to byli připravováni, na schopnost bránit. Ano, ano, my ano. A tady se vytváří uměle taková jakási atmosféra neochoty bránit se, neochoty bojovat za sebe. Ne neochoty vyrazit na Rusa podle toho, jak si někdo vymyslí. Tomu rozumím. Ale jedná se o neochotu, a to jde jedno s druhým, jedná se o neochotu hájit svoji vlastní zemi. Ať už v současné době je v jakémkoliv stavu. Ale měli bychom schopni se za ní postavit a bránit ji, protože tím, když se ji naučíme bránit, tak si řekneme, sakra, proč bychom si některé věci nevzali zpátky, které nám byly uměle rozprodány a sebrány a podobně. A to je jedna z věcí, které se současná politická věrchuška hrozně bojí. Pane Štefec, hodně se teďka skloňuje, začal s tím samozřejmě Zelenský a přijal se k tomu Macron, a hodně se skloňuje možnost vyslání vojsk NATO, tedy států NATO,
na pomoc Ukrajině, protože Ukrajina má hrozný nedostatek mužů, jako vojáků. Jo, oni je tam nahánějí ty brance, nahánějí jak za 30. války. Co by to znamenalo, kdyby třeba Macron splnil svůj slib a tu cizineckou legii, která teďka má být působí prej v Rumunsku někde, takže by jako vojska NATO, že by strhla do Oděsy a udělali tam pořádek. Co by to znamenalo? No vůbec nic. Z mezinárodně právního hlediska nic. Prostě byly takhle. Francie by se stala jedním z dalších okupantských států působících na území Ukrajiny. Protože bez ohledu na to, uvědomte si jednu věc, Zelenský ztratil, nebyly volby, a někdy začátkem května ztratí legitimitu. Čili veškeré kroky, které on udělá, nebudou legitimní, nebudou vlastně v souladu s právním státem a nebudou mít žádnou právní váhu. To znamená, Zelenský si tam může potom pozvat kohokoliv na tu Ukrajinu, může si tam pozvat jakákoliv vojska, aby mu pomohla, jenže to bude znamenat jednu jedinou věc. Ty vojska, jakmile vstoupí na Ukrajinu, tak se vlastně přestanou být vojsky NATO. Protože Severoatlantická smlouva jasně říká, že podle článku 5 útok na konkrétní zemi NATO je považován za napadení této země v podstatě s tím, že ostatní přijdou na pomoc. Ale v momentě, kdy se ty vojska ocitnou na Ukrajině, vojska NATO ocitnou na Ukrajině, tak jsou v podstatě ve vzduchoprázdnu právním. Ano. Ukrajina, no, není, Ukrajina není členskou zemí NATO. Jakmile tam tyhle vojska stoupí, tak se stanou standardně, stejně jako ukrajinský, jako Ukrajinci, jako ukrajinská armáda, se stane standardní lovnou zvěří. A v momentě, kdy začnou letadla vozit rakve ve dvou vrstvách do zemí, které tam ty vojáky pošlou, no tak pak to bude zajímavý i sociálně, z hlediska pohledu lidí v daných zemích. Jak už jsem říkal, lidi ztrácí zájem o Ukrajinu, už nechtějí, jo? Nechceme dávat peníze. A najednou bychom měli začít umírat pro Ukrajinu. Proč? No tak fajn, tak může paní Černochová může povolat aktivní zálohy, na to má právo, a může je poslat do zahraničí, může je poslat na Ukrajinu. Je to 3,5 tisíce chlapů, oni budou rádi, předpokládám. No, jo? Moc. Asi, že? Hlavně ti jejich zaměstnavatelé a rodiny budou šťastní. No a potom vlastně, když si to vezmete, to přežití, jaké je na té frontě, pokud by nastoupili opravdu, anebo by došlo k zásahu tady té party někde, i když budou u hranic někde s Běloruskem a dostane tam zásah a přivezou 40-50 mrtvol do České republiky, najednou v rakvích, a může za to Putin nebo paní Černochová, která je tam poslala. A to je to otázka právní a politické zodpovědnosti těch lidí, kteří jsou ve vedení jednotlivých států Severoatlantické aliance. Bohužel tito lidé jsou ti, kteří jsou ve vedení Evropské unie zároveň. A to je katastrofa. Oni se chovají jak v těch vojenských oblastech, tak v oblastech ekonomických diktátorsky. A chovají se hloupě. Ale jsou si vědomi toho, že přeci jen ty lidi ještě pořád si hrajeme na demokracii. Ještě pořád si hrajeme na to, že volby platí a stát je právní a demokracie je funkční. Já ti říkáme jakkoliv, jo, protože jakmile dáte demokracii přívlastek, je to průšvih. Ať už je to lidová demokracie nebo liberální, prostě je to průšvih. Buď demokracie je, nebo není. Ano. Tak. Takže v ten moment, jakmile vojska, armády se dostanou na Ukrajinu, bez ohledu na to, kde budou a co tam budou dělat, budou v kontaktu s ukrajinskou armádou, budou je cvičit, budou tam jim pomáhat obsluhovat techniku. Technika, výcviková střediska, to jsou dneska typické cíle. A Rusko se naučilo ty cíle likvidovat. A bez ohledu na to, teď už Evropa nemá, a to se potom dostaneme k tomu i v souvislosti se Středním východem, Evropě dochází zbraně a munice. Není co na tu Ukrajinu posílat, protože nejsou výrobní kapacity. Žilo se z podstaty, tady se chlubil, nebo generální štáb říkal, nevíme pořádně, jak to skladovat, máme 60 tisíc granátů, ráže 120
pardon, 102 50 mm a to je tam teda ten sklad v obrovský 60 000 granátů, to se vystřílí za 3 dny na Ukrajině. A jenom na jednom úseku fronty. Jo? Takže my nemáme nic. To jsme tam samozřejmě poslali, těch 60 000 granátů. Poslali se tam všechny rakety pro raketomety. Tady se nakládají, samozřejmě, když já vím, kde se u nás nakládají rakety pro raketomety, ty vampíry, kde se nakládají v České republice, no tak to podle mě vědí Rusové, vědí, kudy tam jdou a tak dále. Takže celkem účelně nebo a efektivně ten systém těch skladů a tak dále, ještě dřív, než se to dostane k té frontě, tak podle mého názoru oni toho jsou schopni takových 30 až 50% zlikvidovat. A to jsem ještě možná optimista. Takže to je ta technická záležitost, kdy ta Ukrajina nemá čím bojovat, nemá lidi. Ona má lidi. Ví, kolik milionů lidí je v zahraničí. Jo, tady, oni tady budou skandovat na náměstích, budou se obalovat ukrajinských vlajek, křičet tady sláva Ukrajině, ale nikdo z nich tam nejede bojovat. Ano, nikdo. Jo, to tady se zorganizujou samozřejmě, nebo zorganizuje jim to tady někdo, aby se nezapomnělo, že je potřeba platit penízky a že by bylo dobré tam zase poslat něco, že jo, nějakých pár miliard. Zebrat něco důchodcům, něco ze školství osekat, něco ze zdravotnictví a pošlem to na Ukrajinu, ať se mají dobře kluci, ať tam lépe umírají. Teď vystupuje natvrdo dopředu do popředí ten fakt, o kterém jsme mluvili od samého začátku, že přilívat benzín do ohně, přilíváním benzínu to neuhasím. A ten problém se rozrostl neskutečným způsobem. A největší, abych řekl sranda, ale pro nás jako pro Západ je to katastrofa, je to, že to obrovské posílení Ruska na mezinárodní scéně, kdy vlastně dneska Čína se čím dál tím víc staví za Rusko, zcela jednoznačně, a teď ta návštěva Američanů v Číně, ta tomu nepomohla. Když tam přijeli jim diktovat, že nesmějí teda tomu Rusku pomáhat a Číňani jim v podstatě řekli, hele, co to na nás zkoušíte ještě u nás doma. Jo? No, já chápu, že pan Fiala teď ten jel vlastně, to se mi strašně líbilo, to jsem se opravdu, už dlouho jsem se tak nenasmál, když jsem se dočetl, že pan Fiala jede do Spojených států s prezidentem Bidenem řešit problémy Středního východu. Fakt jsem se nasmál. To je tak... Rozumíte, to je tak šílený paradox, když tohle řeknete. Ano, je. To je nevyslovitelný, to je tak nesmyslný, že se to ani nedá vysvětlit. On si tam jel v podstatě pro noty. Ano. Bude mu tam řečeno, co má dělat. Teď jako Biden ho pochválil, řekl, že jsme nejvěrnějším spojencem Spojených států. Fajn, a co z toho máme? No my nic, ale oni z toho mají šílený prachy. Nemáme nic, ale oni z toho prachy mají samozřejmě, protože kapacity obchodní, výrobní a tak dále, když si vezmete, česká zbrojovka se stala v podstatě americkou zbrojovkou. Říká se, že česká zbrojovka koupila Colt, ono to je trochu jinak. Jo, takhle to nefunguje. Takže tady ty problémy jsou obrovský samozřejmě a ta snaha ovládnout kapacity tady výrobní v České republice, protože my máme polostátní Pardubice. To je výroba jedna ze dvou fabrik v Evropě, které jsou schopny dělat střeliviny, čili střelný prach a vyrábět trhaviny ve větších množstvích. To znamená, jsme schopni produkovat to, co dělostřelecký granáty vyrobený z oceli, který nemáme, že my nemáme ocel na ty granáty, nemají ani Američani. Protože jsme si zlikvidovali hutní kapacity. Zanikla Poldovka, dneska nám zanikají tady poslední hutě tamhle na Ostravsku. Takže Evropa nemá co. My jsme vlastně poslali jako Česká republika prakticky všechny zbraně, jsme poslali na Ukrajinu. A teď cokoliv by se stalo, tak ta naše armáda je bezmocná a bezbraná. A teď Němci nám věnovali nějaký ty leopardy, jo? Což je danajský dar, protože když dostanete tohle, stejně musíte koupit kompletně logistiku, munici, všechno na to musíte nakoupit. Vytvořit opravárenské kapacity, navázat se na německé firmy s tím a podobně. Takže tohle to mělo proběhnout v 90. letech, jenže a mohlo to proběhnout. Já vím přesně, jaký tam byly tehdy scénáře, ale hlavně díky panu Kalouskovi tohle neprošlo.
Jo? Mohli jsme v té době být země, která pro Německo by modernizovala tehdejší Leopardy A4 na A5 a A6. Bohužel panu Kalouskovi se to nehodilo, protože tam by to neteklo, ty peníze. Byl by Omnipol mimo. Jo, a to bylo špatně. Takže to byly věci, které skutečně mohly proběhnout, ale dneska probíhají naprosto neefektivně až šíleně, protože paní Černochová naprosto regulárně likviduje armádu České republiky, podílí se na likvidaci České republiky jako státu, že když likvidujete armádu, likvidujete státnost. A když nemáte zahraniční politiku a nemáte armádu, nejste stát. Takže Česká republika je v současné době ve stádiu fleku na mapě bez vlastní státnosti. O naší zahraniční politice se rozhoduje jinde. Tvrdíme, že nám spojenci pomůžou, ty by se na nás bez jakýkoliv, bez mrknutí oka vykašlali. Vlastně fungujeme jenom jakási pomocná stafáž pro něco. A vlastně byli jsme vybráni jako jeden z klíčových prvků systému základen Spojených států, budoucích základen v Evropě pro příštích 10 let. Respektive teď už za chvilečku to bude už jenom 9. A já říkám, že dneska mladí, je potřeba vychovávat mladí lidi, aby si uvědomili, že oni budou za 9 let, až bude končit smlouva se Spojenými státy, sedět ve sněmovně. A tehdy bude ta sněmovna hlasovat pro to, aby ta smlouva se neprodloužila. A to je potřeba na to se připravit. Teď bych se chtěl zeptat na vzhledem k vaší odbornosti. My jsme tady s Ivanem Kratochvílem hovořili o těch bombách, které posílají ty Rusové na to. A my jsme hovořili, nebo Ivan Kratochvíl, že používají balické bomby, a nějaký posluchač nám psal, že se jedná o té klouzavé. Mohl byste vysvětlit mně i posluchačům, jaký je rozdíl mezi klouzavou bombou a tou balickou? Termobarickou. Takhle, jsou to bomby. Oni Rusové udělali geniální tah. Na standardní letecké pumy připevnili zařízení, které z nich udělalo kluzák. To znamená, je tam jednoduchá elektronika relativně a křídla. Ten modul se přidělá na tu pumu zvenku a když vlastně do té pumy se naprogramuje cíl, na který má letět, a on podle GPSky, tedy nikoli podle GPS, ale podle mého názoru podle GLONASS, ale může používat podle mě i signál GPS, případně ten Biden, jak mají Číňani, tak ta puma se řídí vlastně těmito signály družicovými a vlastně ten systém toho klouzání, ten letoun je naváděn, že z té pumy se stane letadlo v podstatě, kluzák. Jo. Ona nemá vlastně raketový motor, takže tohle můžete dát na jakoukoliv pumu. Můžete mít 100-kilovou pumu, můžete mít 1500, oni používají 1500 kilo, 500 kilo a 3 tuny pumy. Mají to vyvinuté pro tyto tři pumy, vlastně jenom jednoduchou úpravou těch křídel, dají se větší nebo menší křídla, a ten modul ovládání je v podstatě stejný, jenom se tam změní mírně parametry pro řízení té konkrétní pumy za toho letu. Protože ono se z ní stane letadlo, je to prostě kluzák. Ano. Takže ta klouzavá puma v podstatě je puma, na kterou je připojený systém, který umožňuje chovat se jako kluzák a řízený kluzák samozřejmě, a ta puma je řízená až do okamžiku dopadu na zem. To termobarické, ona není barická, říká se tomu termobarická puma nebo vakuová, taky občas se tomu říká. Do té pumy můžete dát libovolnou nálož. Můžete tam dát kazetovou munici. Tu používají Rusové hodně na základě toho, že ji začali používat Ukrajinci. Oni řekli, my se s tím nebudeme taky nějak párat a budeme ji používat taky, protože Ukrajinci s tím začali, nikoli Rusové. Takže můžete tam dát kazety, které se rozsypou, a ono to je někdy vidět na těch záběrech. Já se dívám třeba na tu pakistánskou televizi, dívám se na záběry na Al Jazeeru, mám přístup na některé ruské kanály samozřejmě, na izraelské kanály.
Takže oni používají vlastně tu kazetovou munici, kterou rozsypou nad tím územím, kde je ten nepřítel, a ta kazetová munice pokryje obrovskou plochu jako raketomet. Jo? Takže ona se tam vlastně, je to plošná exploze, exploduje tam spousta malých prvků, je to proti živé síle v okopech a podobně. Já jsem viděl taky ty záběry, jak tam ty bohničky vyskakovaly. Tak, tak, to jsou ty kazetové pumy, čili tam je kazetová hlavice nebo kazetová náplň. Pak tam samozřejmě může být klasická trhavina. To znamená, dáte tam 1500 kilogramů něčeho, jako trhaviny nějakého tritolu nebo tritol hexogenu. No a ta puma vlastně v momentě, kdy dopadá, tak ona dopadá prakticky kolmo, takže ona se zarije do velký hloubky, protože je tam zpoždění samozřejmě, musíte to mít upravené, takže ona se zarije, já nevím, 5, 8, 10 metrů hluboko a pak to exploduje. Jo? Takže to udělá obrovský kráter a zničí to v podstatě to, co tam je v zemi. Pokud tam jsou nějaké instalace, tak to poškodí těžce ty instalace veškeré, včetně bunkru a všeho. A potom ještě existuje termobarická náplň a to je trošičku jiné, to je trošičku jiná technologie. Není to klasický výbuch, ale je to prostorová exploze, to znamená ta puma těsně před dopadem se odpálí malá náložka, která rozptýlí velmi rychle oblak výbušniny. Ale kapalné výbušniny. A bezprostředně poté, co ten oblak se vytvoří, tak exploduje druhá nálož, která ho zapálí. A ten oblak vlastně využije vzdušný kyslík a dojde k prostorové explozi té směsi vzduchu a té kapaliny. Občas se dřív stávalo, možná jste na to narazili posluchači, že vybuchl třeba uhelný prach v dole. Nebo v mlýnech docházelo k výbuchu mouky, moučného prachu ve vzduchu, to zahořelo, prostě došlo k explozi a zbořilo to mlýn. Nebo když explodují třeba páry, plyn v bytě, když vám vybuchne, když uniká plyn, tak to je ten princip, prostě zapálí se to a s využitím vzdušného kyslíku to zahoří a dojde k explozi. Vyrazí to v okna dveře, prostě když to je v bytě. Ale tady to velmi rychle, ta směs velmi rychle zaplní ten prostor, ve kterém se rozptýlí. Dostane se i do místností, které tam jsou otevřené a podobně. A když to exploduje, tak tam dojde k obrovskému tlakovému rázu. Jo, dochází tam, pokud jsou tam lidi, tak je to spolehlivě zabije. Jim to roztrhá plíce, zpřeláme žebra, oči jim vyletějí z důlku a tak dále. Vypadá to dost drsně, ty lidi, po těch explozích. A zničí to techniku, která tam je. Pokud se to dostane do techniky, otevřené poklopy, exploduje to vevnitř. Jo. A hlavně, co je podstatné, dojde tam vlastně, jak je to horké, tak se to rozepne prudce, ta horká koule těch spalin bez kyslíku, vlastně, protože ten vyhoří při té explozi a pak dojde zase k implozi, to znamená, se to prudce rozepne, takže to ničí to stavby a podobně. A pak při té implozi vlastně jak při jaderném výbuchu. Nejprve dojde k obrovské rázové tlakové vlně, pak se ten vzduch vrací zpátky jo, do toho místa, kde to explodovalo, ta koule toho horkého vzduchu jde nahoru. Ono to někdy vypadá jako malý jaderný výbuch. To i ta 1500 těch 1500 kilogramů, ta puma těch 1500 kilogramů, když vybuchne ta ruská, tak to skutečně vypadá jako malý jaderný výbuch. A pokud používají ty 3-tunové pumy, jestli je začnou používat, tak to bude jako opravdu vypadat jako skutečný jaderný výbuch. Hmm. I když to jaderný výbuch nebude, ale tam je podstatný, že tam dochází k tomu efektu nasávání vzduchu a k prudkému stoupání té koule žhavého vzduchu rozpáleného nebo té směsi těch plynů nahoru. Takže tady ta termobarická zbraň je velice účinná a efektivní jak proti živé síle, hlavně proti živé síle ukryté ve stavbách. To znamená, to je typicky právě na té Ukrajině, kdy oni hájí ty domy a sutiny různé a podobně a ve sklepích, takže tato zbraň spolehlivě ty lidi tam zabije a zničí i tu techniku, kterou tam sebou mají. A máme pozitivně zjištěno, že to používají tyhle ty termobarické? Ano, já jsem viděl ty exploze, oni je používají naprosto natvrdo. Jo.
A Rusové, pokud vím, tak vyvinuli vůbec největší zbraň tady tohohle typu, kdy ta exploze její už, oni zatím nepoužili, ale ta exploze toho, co mají, a Američani mimochodem mají také něco podobného, ale lehčí. Nemají takovou ráži, takový efekt, kdy to skutečně funguje jako taktická zbraň o ráži zhruba 1,5 kilotuny. Není to ten, jak oni tomu říkají, car bomba? Ne, car bomba, to byla car bomba, kdyby vybuchla nad Prahou car bomba, to byla termojaderná puma. Aha. Čili to je něco úplně jiného, to je atomová zbraň, termojaderná zbraň. Kdyby vybuchla nad Prahou, tak vymaže prakticky celé Čechy. Já vím, že to byla nějaká horomně veliká. Explodovala nad Prahou. Takže tohle funguje na bázi klasické termodynamiky horké plyny. Kdežto car bomba, to bylo něco úplně jiného, to je jaderná puma, termojaderná tedy. A takže neplést si termobarickou a termojadernou zbraň. To je něco úplně jiná kategorie zbraně. Tak a teďka mi řekněte, pane Štefec, už jsme se tady bavili o tom, že já jsem teďka zase četl vyjádření toho generála, hlavního velitele toho syrského, který vyvíjí síla Zalužného, a on říkal, že nejsou schopni zadržet tu ofenzívu jarní, kterou teďka Rusové rozjíždějí. Jak si myslíte, my jsme se tady shodli na to, já si to myslím taky, že ta Ukrajina nemůže vyhrát. Ten svět už nemá ty zbraně, nemá ani chuť to tam posadit, už je to dlouho. To trvá, a všechno, co trvá dlouho, se omrzí. Jak to tam potom, jak to bude vypadat? Já si neumím představit, jak bude vypadat konec té ukrajinsko-ruské války. No, bude vypadat poměrně jednoduše. S Ukrajinou se nikdo samozřejmě nebude vůbec bavit. Jo? Dneska pořád se jede Zelenského vzorec, hovoří se o takzvaném Zelenského vzorci, což je nesmysl, protože Zelenský si představuje, že teda ruská armáda vyhraje, asi zřejmě obsadí celý území Ukrajiny, a pak se stáhne a řekne, hele, máte to zpátky, kluci. Nebo tak nějak. Tak nějak asi si představuje Zelenský to vítězství. Ale vtip je v jedné věci. Tady dojde k diplomatickým jednáním na úrovni velmocí. Ano. Bude tam Čína u toho, budou u toho Spojené státy a nebude tam žádná evropská země u toho. Možná Německo, možná, ale s výhradami. Jo. Bude tam pravděpodobně Turecko u toho a je dost pravděpodobné, že tam bude u toho i Irán. Čili budou na jedné straně, určitě tam nebude Francie, pravděpodobně tam bude Británie, ale to je to zase s výhradami, jo, si myslím. A bude se jednat tady v tomto poměrně velmi zásadním formátu zemí, které skutečně rozhodují, které mají nějaké schopnosti zajistit to, aby to, když něco řeknou, aby to platilo skutečně. Takže tyhle země budou fungovat jako garanti za to, že Ukrajina se stane malou, stane se zemí, která možná bude vydělávat nebo bude vydělávat peníze, aby mohla splatit svoje dluhy, tak bude muset vydělávat peníze a ty peníze bude vydělávat na tom, že bude tranzitní zemí. To znamená, přes Ukrajinu poteče zboží anebo suroviny, zase zpátky do Evropy začne proudit plyn, ropa a podobně, až přestaneme blbnout i s Green Dealem. Budou sem proudit samozřejmě i ocel, bude sem proudit, že tu nemáme. Bude sem proudit možná i nějaká ta železná ruda, pokud se tady zachovají nějaké hutě a podobně. A chemie, ta půjde z Ruska. Ta půjde přes Rusko, pravděpodobně z Číny. I z Číny takhle to bude zřejmě fungovat. I čínské zboží. A jediná možnost pro tu Ukrajinu, jak přežít a vydělat na tom něco, je být tranzitní zemí, ale abyste byli tranzitní zemí spolehlivou, musíte být neutrální. To znamená, Ukrajina bude mít neutrální status, nebude ozbrojená, její neutralitu budou garantovat velmoci a
Evropská unie do toho nebude mít co kecat. S ní se taky nikdo nebude bavit. To je na tom ta největší sranda. Hmm. Oni, ty šéfové Evropské unie, si to neuvědomují. Nebo možná uvědomují. Ale oni jsou dneska všeobecně, Evropská unie a její vedení je ve světě braná jako šašek. Já se nedivím. Jo, my nejsme považovaní, to se furt mluvilo o soft power, že jsme Evropská unie soft power. Nejsme soft power. Jsme obyčejní šašci a trhubové, kteří likvidují, kteří si nechávají, my jako lidi si necháváme likvidovat a oni to likvidují, naši schopnost být konkurentem. A schopnost Evropy se postarat o svoje lidi, o svoje občany. A to je to nejhorší, co se může stát, a my jako občané si to uvědomujeme. Takže ono, něco se stane v té Evropě a nebude to hezké. Tentokrát to nebude žádná sametová revoluce a přijde to poměrně brzo. No právě a tak. Jako naše děti si to ještě užijou opravdu na plný pecky. Hmm. Já mluvím z pozice člověka, kterému je 67 let, takže mě už to je dojezd do značné míry jedno. Mě já, jak se říká, už jsem v té cílové rovince a už tam nějak vidím v dálce, teď už to jenom, jako jak se říká, nepodrbat. Jo? Ale jako naše děti bohužel si to vyžerou. Tady tohle, co se tady děje dneska. Já to říkám taky. Oni si to neuvědomujou. No, nic. Bude to jejich zkušenost, musí prostě se podle toho zařídit. Ono, já jsem četl, už před časem navrhovala Čína, on se tam teda nabízí turecký Erdogan, že by udělal zprostředkovatele, že jo, proto jste říkal, že tam asi bude i Turecko, ale ona se nabízela i Čína, že to zprostředkuje, ale Čína se netají tím, že by tam ráda udělala odnož té hedvábné stezky, to znamená odřízla ten zbytek Ukrajiny, který zbyde od Černého moře. To znamená, no tak, že ta Ukrajina nebude mít přístup k moři. Nebude, no. Nebude, tam to je jednoznačně celá ta rusofonní oblast, ta připadne Rusku. To je prakticky jistý. A stejně tak vlastně Poláci si, ty se třepou na ten vrch, že jo, ty ano, se třepou ano. Na Lvov a tam na, na celou tu oblast, jo. Takže tam ty si to vezmou. A Maďaři si zase vezmou část zakarpatské Ukrajiny, se na ní taky klepou. To je otázka, protože klidně se může stát, že zakarpatská Ukrajina se vrátí ke Slovensku. I takovýhle pády se můžou stát. I když nevím, co by s tím Slováci dělali, jak by to ukočírovali. No, to taky nevím. Ale nic není nemožné. Ono, když se podíváte, tak vlastně samozřejmě to, že vyhrál na Slovensku ten Fico. Fico. A vlastně v Maďarsku, že šéfuje Orbán, to taky není jenom tak úplně náhodou. A oni bez podpory Spojených států by to nefungovalo. Oni jsou protiváhou v Evropské unii konkrétním proudům a taky plní svoji úlohu. Ale samozřejmě zase pro lidi, kteří tam žijou, je to lepší o něco, přeci jen. O fous. Ne o moc, ale přeci jen to je lepší. A budou mít svoji váhu, až se začne lámat chleba v Evropské unii. No, protože jak Maďaři, tak Poláci, Slováci, i Poláci v podstatě stejně jako my mají ty smlouvy s Američanama obrané a budou se tam ty jejich americké základny. To znamená, že ve státě, kde je americká základna, tak ten stát musí poslouchat. No samozřejmě. Takže takhle to je. Ta Evropa, ta situace je tady opravdu nejednoduchá. I když ona je jednoduchá. A zase, víte, když se říká o tom, že lidi jsou unavené z té Ukrajiny, tam jde spíš o jednu věc. Ta Ukrajina se přestala vyplácet. Tak. A v určitém momentě to byl dobrý job, byly tam spousta peněz, toho tekla. Americký zbrojní průmysl, ten si na tom samozřejmě vydělal neuvěřitelný množství peněz. Oni sami se netají tím, že je to naprosto skvělý, kolik lidí to zaměstnává, ta válka na Ukrajině. Ona zaměstnává lidi u nás konec konců. Ano.
Ale problém je v tom, že u nás zaměstnává, jsou příjmy z toho, tady z toho jsou nižší pro stát, než jsou výdaje, které ten stát do toho dává, bohužel v České republice. Dáváme do toho víc, než získáváme. A to je špatně. A to vlastně je to dané tupostí politické reprezentace naší, jednoznačně v tomhle případě. A její neochotou starat se o Českou republiku s péčí dobrého hospodáře, takhle, jak se říká. A to je trestný. To je trestný čin. Jestliže se úředník nestará, a je jedno, jestli je to politik, jestliže se úředník nestará o to, aby jeho úřad fungoval, nestará se o něho s péčí dobrého hospodáře, no tak to je trestný. A já si myslím, že to je jedna z věcí, které by se mohly otevřít po té, co tato partička prohraje volby. Kéžby. Pane Štefec, blíží se nám 8. hodina, dáme si přestávku, ale protože jsme začali později, tak jestli by vám to nevadilo, že bychom tu druhou část o těch 4 hodinky protáhli, aby došlo na dotazy, protože já bych chtěl vyštět na 9, až se opět uslyšíme, chtěl probrat i tu Gazu a ten konflikt teďka Irán-Izrael. Dobře, no já bych klidně navrhl, že ji můžeme zkrátit na 10 minut, tu přestávku, pokud by to teda... Dobře, zkrátíme ji na 10 minut, dobře, zkrátíme ji na 10 minut. A potom to protáhneme, dejme tomu, o těch 5 až 10 minut. Ano, já jsem přišel o 10 minut později, za to se omlouvám, ale fakt to šlo mimo mě. Já vím. Takže my si teď dáme tu 10-minutovou přestávku a pak si budeme povídat právě o tom Blízkém východě, ano? Dobře. Takže, vážení posluchači, za 10 minut se budeme těšit opět na slyšenou. Je po přestávce a já vám, pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Ano. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane Štefce, my bychom se teďka měli zabývat tou válkou na tom Blízkém východě, protože se do toho zamontoval Irán. Já jsem, abych se vám přiznal, měl strach z toho, když se do toho zamontoval Irán, protože to přece jenom je úplně jiný kafe, než byl kdysi Irák. No, to je. Ono, tam ta situace na tom Blízkém východě, nebo na tom Středním východě, ono to je teď daleko širší oblast, je poměrně zajímavá, ačkoliv pan Zelenský se to snaží srovnávat s Ukrajinou, tak je to naprosto nesrovnatelné, protože tam to funguje úplně jinak než tady v Evropě a Ukrajina ta je tam všude ukrojená, teda, pardon, ukradená navíc ještě. Takže takhle, jak to tam vypadá? Útok, tam vlastně problém je v tom, že Izrael... Teď tam probíhá samozřejmě ta válka, maže se to v té Gaze, teď tam jsou nějaké přestřelky s tím Libanonem a podobně, protože tam Hezbollah zase ostřeloval taky a tak dále. No a teď najednou z ničeho nic, Izrael do toho hrábnul a zaútočil, on několikrát už předtím zaútočil na území Sýrie, ale tentokrát udělal jednu věc, on na území Sýrie zaútočil na území Iránu, zničil jeho ambasádu, což je výsostné území státu, na území jiného výsostného státu, což také není Izrael, to je další věc, a další věc, zabil tam významné lidi, kteří byli vlastně na tom jednání s tím režimem Asadovým v Sýrii, tak je tam vlastně zlikvidoval. No a teď, co si pod tím představit? Že tohle je v podstatě akt agrese, zcela jednoznačně. Ano, tak mi to přišlo. Z hlediska mezinárodního práva, ale problém je v tom, a z hlediska charty OSN, problém je v tom, že mezinárodní právo dneska není uznávané. Platí takzvaný systém pravidel, které nastavili Spojené státy, takže z tohle pohledu tomu Izraeli v podstatě nelze nic vytknout, on se chová racionálně, jakoby, ale vtip je v tom, že opravdu z hlediska toho,
té charty OSN a OSN pořád funguje a existuje, tak to skutečně je v zásadním rozporu s těmito zásadami mezinárodními. A tam to jsem myslel samozřejmě trošku ironicky s těmi pravidly, ale ono to tak, Spojené státy se tak tváří, že to tak je v pořádku, pokud se to týká jich, pokud ty pravidla porušují oni, ale pokud ty pravidla, a jejich nejbližší spojenci, ale pokud ty pravidla porušují jiní, tak se tváří, že to mezinárodní právo funguje a je potřeba za něj bojovat. Takže tady došlo samozřejmě jednoznačně k porušení mezinárodního práva. A teď je otázka, proč to Izrael udělal. On na to velmi dobře odpověděl, a já si myslím, že to je asi nejblíž pravdě. Jan Schneider, což je velmi známý analytik a osobnost, které já si velmi vážím, tak to přirovnal, říkal, hele, to je jako v zápase MMA. V momentě, když jsi slabší výrazně než ten soupeř, tak začneš dělat zmatek. To znamená, ty bojuješ ne úplně férově se zapojením síly a podobně, ale vytváříš zmatek a tvůj soupeř se v tom hůř orientuje. A tobě to dává šanci využít některé z jeho slabin a porazit ho. A vlastně Izrael si uvědomuje, že se mu může velmi rychle stát, že se proti němu postaví prakticky všechny státy v regionu. A bez ohledu na to, jaká, která odnož vlastně toho islámu tam je, protože tam jsou asi dvě nebo tři takové klíčové odnože toho islámu v této oblasti. A vlastně ten Izrael to udělal z jednoho prostého důvodu, aby donutil Spojené státy se o něj víc zajímat a víc mu pomáhat. Je potřeba si uvědomit, že doteďka neprošel vlastně senátem americkým ta pomoc pro Izrael, která byla vázána na Ukrajinu. Izrael říká, vykašlete se na Ukrajinu, my potřebujeme pomoc a potřebujeme to tady dát dohromady. Spojeným státům, protože bylo jasné, že ten Irán na to odpoví, protože on si nemůže dovolit, v žádném případě si nemohl dovolit to nechat jenom přejít, jen tak. Jo? Navíc Izrael se k tomu ani nepřiznal, ani se neomluvil, protože když Američané vybombardovali, ať už úmyslně nebo neúmyslně, čínskou ambasádu svého času v Jugoslávii, kde teda neměli vůbec co dělat, jo, vůbec se jich to netýkalo, tak se omluvili aspoň ten Číňanům oficiálně. Když to tady žádná omluva nepřišla, tady prostě jenom došlo k tomu aktu mezinárodnímu, tomu napadení vlastně té ambasády. A tak vlastně Irán na to odpověděl. A ačkoliv se tady jako hlasně vykládá, jak ten Izrael to tam všechno zničil ze spojenci a podobně, tak vlastně ekonomicky to prohráli, protože oni ničili raketami za desítky milionů korun drony, nebo desítky milionů dolarů drony, které stojí desítky až stovky tisíc dolarů. A balistické rakety zhruba ve stejné ceně. Takže jestliže oni sestřelili 200 dronů, nebo 200 těch jako dronů balistických, no, říká se, že tam bylo přes 200 těch útočných prostředků, jestliže, ale ne všechny se střelili, podotýkám. Tak už dneska Izraelci vyčíslili, že ta cena jenom z jejich strany, jenom ze strany Izraele, odražení toho útoku byla 1,03 až 1,6 miliardy. Dolarů, samozřejmě. Oni si uvědomili, Izraelci i Američani, bez ohledu na to, jak to teď oslavujou, jak to všechno perfektně zmákli, a to byl taky podle mě ten hlavní účel toho iránského útoku. Říct jim, podívejte se, my jsme schopni vám tam posílat 200 dronů týdně, jo, jednu vlnu za druhou, a jak dlouho vám vydržejí ty rakety za ty miliony, za ty desítky milionů? Jo, nebo za ty jako miliony dolarů. Kolik jich máte? Jak dlouho vám vydrží a jak dlouho bude trvat
než ty rakety to prorazej. A jak dlouho bude trvat, než budete skutečně schopni chránit svoje letecké základny a budete schopni, má jste malý, jak dlouho vám to bude trvat? A i s pomocí Američanů a Britů, protože oni to sem musí dovážet. A ty země kolem budou čím dál tím víc nepřátelské vůči nim, pokud se tohle bude dít. Jo? A všechno se dá koordinovat, všechno to je otázka jednání. Tam je jedna věc zásadní. Ty země na tom, které jsou účastníci toho konfliktu, ale týká se to i Izraele, týká se to Iránu, týká se to Izraele, Jemenu a dalších zemí, které v tom jsou namočené, tak oni se chovají racionálně. Na rozdíl od Evropské unie, od Evropy vůči Ukrajině, tak se chovají všechny strany racionálně určitým způsobem. Jo? A já si myslím, že nikdo nemá zájem, aby se to tam rozrostlo do velkého konfliktu. A to všichni vědí. Ani Američani ten zájem nemají. Protože oni v momentě, kdyby se někde uvázali ze skutečně velkého konfliktu nebo byli donuceni, protože oni jsou v pasti vlastní velikosti. Jo? Tam přesunout velké množství techniky a podobně a lidí, tak to oslabí jejich schopnosti čelit Číně, oslabí to jejich schopnosti tady vlastně čelit Rusku v Evropě. A to oni nechtějí. Oni vlastně potřebují teď všechny síly na Čínu. Na to, aby se připravili na konflikt s Čínou. A to je problém. Takže ano, ta situace tam je výbušná, ale podle mého názoru momentálně není tam... Je tam daleko menší pravděpodobnost, že to skončí velkým průšvihem, než na Ukrajině. Z toho prostého důvodu, jak už jsem říkal, naprostá většina zúčastněných stran se chová racionálně, snad s výjimkou Palestinců, respektive Palestinců, jejich vedení Hamásu. Ty se chovají iracionálně a vlastně není to dobře. A je dost, i když já se osobně domnívám, mluví se o tom, že za tím útokem, který proběhl v tom minulém roce v určitém té party, která tam běžela na tou zemi Izraele, že za tím stál Irán, ale to se mluví velmi, velmi, velmi opatrně. Já jsem spíš toho názoru, že za tím stál Katar. Jo? Ale to je druhá záležitost, to je druhá věc, to jsou věci už trošičku jiných her na jiné úrovni, ale momentálně žádná ze stran, které tam jsou, si nepřeje ten konflikt víc eskalovat, a to včetně Spojených států. Jediný, kdo by to tam mohl trochu popichovat, nebo kdo by to se to mohl snažit rozmíchat, jsou Britové zase, jako obvykle. Jako obvykle Britové, ano. Ale jinak nikomu z těch dalších stran to opravdu nevyhovuje, protože tam může se stát, že by došlo k lokální výměně jaderných úderů. Ale to už by bylo fakt dost drsný. Ale ta pravděpodobnost je opravdu daleko menší než k tomu, že něčemu takovému dojde tady ne na Ukrajině, ale vlastně v rámci ty východní Evropy, na válčišti východní Evropy. Že východní Evropa, jako východevropské země, se chovají jako nesamostatný pitomci, jimiž jsme. Jo? Kdežto tam se ty státy chovají jako reálné státy a ti politici spolu mluví, protože oni znají svoje pozice a znají svoje výhody a nevýhody, kdežto ta Evropa si na něco hraje. Ano. Jo? Oni si nehrají, oni prostě žijí tak, jak jsou zvyklí a jak byli zvyklí po tisíce let. Ne desítky tisíc let, to je jenom Ukrajina, že jo? Tady existuje desítky tisíc let. Ano. Ale po ty tisíce let, které tam vlastně spolu soužijí, tak si nastavili určitá pravidla a podle nich jedou. Tak asi takhle. A teď jste ještě dotkl se jedné věci. Já jsem si někde přečetl, bylo to, myslím, na IDNESu, jak já říkám IDESu, už před časem, že prezident Biden prohlásil, že jejich zájmem není východní Evropa a válka na Ukrajině, to je věc Evropské unie, ale že jejich nepřítelem, tedy Spojených států, je jednoznačně Čína, kam napínají všechny své síly. A já se teda zákonitě musím ptát, chystají se Američané pustit se do konfliktu s Čínou? No,
Chystají jednoznačně, protože Čína je dneska vlastně světový lídr, možná dokonce číslo jedna. A ten její plán na vlastně hedvábné stezky, ten likviduje všechno, na čem je postavená vlastně korporátní, tak já už dneska to je korporátní civilizace, to není ani jako technická západní civilizace, prostě ten korporátní systém vládnutí v Evropě a ve Spojených státech. A v těch satelitech, jo. Ale samozřejmě spousta těch satelitů už dneska pošilhává spíš po tom obchodování a po klidu a po míru a po takovém tom efektivním životě, protože my tady mluvíme o tom, že chceme zelený svět, že chceme ten, jak se tomu říká, takový ten udržitelný růst, ale udržitelný růst nedosáhnete válkou. Tam dosáhnete jenom neudržitelný pokles. Udržitelný růst dosáhnete rozumnou spoluprací, plánováním a koordinací. A to na tom Západ nestojí. Ten stojí na výrobě, na prodávání, na kšeftování, na zisku. A hlavně na vytahování peněz z jiných. Ano, to znamená na bezpracných ziscích. A o tom to je vlastně. My takhle žijeme, bohužel i my takhle žijeme a aniž si to uvědomujeme, protože i když u nás je to trošičku jiný, než třeba v té Británii a podobně, my žijeme podle Ezopovy bajky o vlkovi a psu, kdy ten vlk se kouká na toho psa, říká, člověče, ty se máš asi dobře, víš, ty jsi takovej najedenej. On říká, jo, páneček, hodně jídla mi dává, tohle. A říká, to je dobrý, člověče. A on říká, hele, pojď se mnou, pojď tam se na ten dvůr a budeme tam spolu a jídla dost a všechno. A občas teda musíme něco poslechnout, že jo, když nám někdo zavelí. A on na něj ten vlh kouká a říká, od čeho máš odřený ten krk? On říká, no já mám obojek, já jsem teda dneska utek, ale normálně jsem přivázaný u ty boudy. Ale tak a mám ten obojek a ten vlk se zamyslel a říkal, hele víš co, já si radši budu žít ten svůj hladový, ale svobodný život a ty se klidně vrať do toho dvora, jo, k ty míse plný žrádla. A my bohužel takhle dneska žijeme, takhle žijeme my. Díky za použití mého oblíbeného Ezopa. Je to zjednodušeně řečeno. Ano, já ho mám velice rád, že zopam by byl moudrý člověk. Já jsem se také, pane Štefec, dočetl. Znova říkám, je to na našem mainstreamu, takové střípky občas uniknou, že Čína do 5 let teďka mohutně staví letadlové lodě. Ona sice na venek tvrdí, že letadlová loď má životnost 3 minuty, než se zaměří raketa na ně, ale stavějí velký počet letadových lodí a za 5 let budou mít největší loďstvo na světě. No, protože tam ona na tom Čína tichom... staví nejenom letadlové lodi. Ona staví i obrovskou armádu dronů. Je vlastně jedním z lídrů v umělé inteligenci. A vtip je v tom, že oni třeba lasery, umělou inteligenci a tak dále používají tak, že ji používají v praxi. U nás hlavní jako gro umělé inteligence není v psaní diplomovek a podobně, jak si to tady spousta lidí představuje. Je ve šmírování lidí. Získávání informací, sledování lidí na ulicích pomocí kamer, telefonů, karet a tak dále. Umělá inteligence by to měla zvládnout daleko lépe, než ty obrovské vyhodnocovací centra dneska, kde sedí spousta lidí, používají různé superpočítače a podobně, tak tady tohle by všechno mělo být vázáno přes umělou inteligenci. A proto vyvíjí Západ umělou inteligenci a Spojené státy a podobně. A ta Čína tu umělou inteligenci, oni tam mají taky ten systém, tak sledování lidí a sociální kredity, to existuje. Ano. To jako nic proti ničemu to tam je. A tak a nelíbí se mi to samozřejmě logicky. Ale je to jejich interní věc.
Oni to nerozšiřují, nikomu to nevnucují. Tak, ano, přesně tak. Oni to tam dělají. A říkají, hele, my si to tady budeme pytlikovat po svým a vy si trhněte nohu a dělejte si, co chcete. Pokud s náma budete obchodovat, tak budete, dobře. Když nebudete, tak nebudete. Hotovo. Nedostanete sklo, nedostanete umělý hmoty, nedostanete zácný kovy, nedostanete ocel od nás, nedostanete nic prostě. A my se s tím nějak srovnáme. My sami jsme obrovský trh a s Ruskem dohromady prostě to je obří trh, super trh. Ano, tak ještě se k němu připojuje Indie pomaličku. No, co pak Indie, ale připojuje se k tomu hlavně takzvaný velký jih, to znamená Afrika. Afrika, ano. Afrika. Globální jih. Takže Afrika se k tomu připojuje, Afrika najednou zjistila, tam dochází teď teprve dochází reálně k dekolonizaci. Protože africké země najednou začínají zjišťovat, že můžou fungovat jinak. Jo? Že můžou fungovat jinak, že to nemusí být založené všechno jenom na korupci, na vykořisťování, na tom, že jim zaplatí Francie za kilo nebo za tunu rudy jim zaplatí 11 euro a do Evropy to prodá za 590 euro. Že takhle to nemusí fungovat, že to může být oboustranně výhodný. Win-win takzvaný. Ano, win-win. Tak jdeme na dotazy posluchačů. Vážení posluchači, můžete psát další SMSky na telefon 731 720 756 do našeho studia. A mám tady první dotaz na vás, pane Štefec. Dobrý večer do studia. Co říkáte na to, že Francie zve Rusko na oslavy 80. výročí vylodění v Normandii? Pozvou je i na olympiádu do Paříže? Děkuji za komentář a přeji pěkný zbytek večera. Vám i posluchačům píše Mirek Vaněk. No tak, jestliže zve Rusko na vylodění v Normandii, ono od příštího roku by údajně tady u nás mělo platit, že nás neosvobodila Rudá armáda, ale osvobodili nás spojenecká vojska v čele se Spojenými státy. Jo. Takže takhle nějak. Tak možná, možná, že to nějakým způsobem se přeci jen začíná posouvat zase někam zpátky do té reality a k těm pravdivým věcem, i když na to moc nevěřím. Hele, má to svoji logiku, že tam pozvou Rusko samozřejmě, protože Rusko je vítězná velmoc. Na rozdíl od Francie, která se k tomu přifařila a víceméně k tomu vítězství přišla jenom díky de Gaulleovi. A protože například Američani měli už natištěné, to ví málo lidí, ale měli natištěné okupační franky. Počítali s tím, že tu Francii budou okupovat, stejně jako okupovali Německo, Japonsko a podobně. Ale díky de Gaulleovi k tomu nedošlo a my u nás k tomu nedošlo hlavně díky tomu, že jsme byli, že jsme měli vlastní armády, jak na sovětské frontě, tak na frontě západní. Takže bylo uznáno, že naše armády bojovaly. My jsme za to těžce zaplatili, protože jak se říká, že Poláci neplatili po válce Britům za poslední kaníčku do bot, oni bojovali jako součást britské armády. Ale my jsme měli svoji vlastní armádu, svoje vlastní vojsko, takže byla československá peruť, byla československá stíhací jednotka, byly československý pozemní vojska a my jsme, vláda vlastně česká, Britové jim řekli, dobře, ale když chcete vlastní armádu, zaplaťte si to. A oni řekli, tak jo. A spláceli jsme to až někdy do 70. let, jestli se nepletu. Ale měli jsme vlastní armádu a díky tomu jsme potom byli, nepatřili k poraženým, jako poraženým zemím. Jinak to o tom osvobozování, tak jsem četl, když bylo výročí osvobození v Polsku Osvětimi, Břežinka Osvětimi, vůbec toho komplexu celého, tak tam ten polský generál nějaký hovořil právě o tom, že děkujou osvobození spojencům. Spojencům, díky spojencům byla osvobozená, ano, jasně. To jsem právě slyšel, ale pak jsem viděl video, když se vzpomínalo na osvobození Bergen-Belsenu, který osvobodili Američani, a tam už to se neřeklo, že to osvobodili spojení, ale tam spojenci, ale americká vojska. Tak tady vidíme ten nesmyslný vojmetr, jo.
Ano, je to prostě lže se a ani poledne se nedrží a je to takový ten přístup opravdu nehezkej, je to neférový. A problém je v tom, že my bychom se měli stejně chovat ke Spojeným státům v souvislosti s Afghánistánem, s Irákem, s Jugoslávií a tak dále. Proč se k ním nechováme? A tak ještě se vrátím teda k té druhé části té otázky, a to je olympiáda. Ano, ano, ano. Na olympiádu se nezve. Olympiáda prostě je a každý stát, který je členem olympijského, Mezinárodní olympijské federace, má vlastní olympijský výbor, má právo tam poslat nebo neposlat svoje sportovce. Tam se nezve na olympiádu. Francouzi nemůžou pozvat Rusy na olympiádu. Jo? Ti na to mají právo se té olympiády zúčastnit. Ale to, co se dneska děje, já jsem říkal, že vlastně mezinárodní právo a i zvykové zaniklo. Hmm. Takže dneska je snaha vlastně to zatáhnout i do toho sportu. Přitom vlastně, když byla olympiáda i ve starém Řecku, tak skončily války. Na tu dobu olympijských her vlastně bylo příměří. I v těch válkách probíhajících. Jo? To je pravda. V tehdejším světě. Dneska to je naprosto bezpředmětný, to je vyloučený a ta snaha vylučovat ruský sportovce výrazně zhoršuje možnosti nebo schopnosti ostatních sportovců vlastně měřit cíly s těmi lidmi z toho Ruska, protože tam jsou vynikající sportovci, dosahovali vždycky fantastických výsledků. I ten Hašek, který je dneska největší rusobijec, tam hrál v tom Rusku a nesmrdili mu ruský peníze. A veliký peníze tam hrál. A veliký peníze. A dneska je strašně jako proti ním vysazený a prostě on zblbnul podle mě. Ale to je jeho problém, jo? Já se tím zabývat nebudu, to je to můj názor, já to nikomu nevnucuju. Třeba ho někdo obdivuje za ten jeho postoj. Ale na druhou stranu samozřejmě musí, pokud by to chtěl ten olympijský výbor takhle řešit, protože Francie je jenom pořádající země, ona s tím nemá nic společného s nějakým zvaním. Jo? Tohle je věc olympijského výboru. A jestliže olympijský výbor jde na ruku pokynu Spojených států, aby tam Rusy nepozval a je tam snaha je ponížit a udělat z nich pitomce, jo, že musí pod nějakou zelenou vlajkou tam vystupovat a nesmí tam vystupovat jako Ruská federace a vlastní hymnu a tohle, ano, takového. No tak Američani by tam taky nemohli v tom případě. Museli by tam taky vystupovat jako neutrální stát. Takže je to prostě, sport se spolitizoval a jde celosvětově, se to oddělí, to znamená, olympijská myšlenka zanikne, podle mě, a vlastně ta část světa, která jde svojí vlastní cestou, nezápadní, my si tady můžeme pořádat olympiády za miliardy a miliardy, ale ta druhá část světa bude taky pořádat svoje hry. Ale ty budou výrazně oddělený tady od toho, co zbyde a čemu my budeme z nostalgie říkat olympijské hry. Stejně tak, jako říkáme z nostalgie armádě České republiky armáda. Ačkoliv s tím nemá vůbec nic společného. Takže asi takhle. Tak, děkuju. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové a posluchači. Pán Hábek nám řekl, že zničený ekonomiky Německa byl plán e-banky, Evropské banky, že se to špatně poslouchá a že mu je to líto. Tak co by tady, prosím, Rus hledal? My se hezky povinně zničíme sami. Firma Knauf prodává materiál na stavby. Myslím, největší německá firma v Evropě. Šéfovi je už určitě 80 let. Ten, co postavil fabriky v Rusku a teď zásobuje Rusko se stavebním materiálem na obnovu Ukrajiny, kterou zabrali Rusové. Tam to jede, bylo to v televizi. Chytrý šéf, nějaký bojkot je mu fuk. Politici radí. Někteří lidé by měli víc zaměstnat svoji hlavu. Posluchače tím nemyslím, přeji všem hezký večer, píše Milena. Z Německa protýkám. To nebyl dotaz, to bylo nějaké jakési konstatování, protože to je samozřejmě ten přístup. Spousta firem sice fiktivně odešla, ale v reálu na tom Rusku zůstala, protože ten ruský trh je pro ně zaprvé nenahraditelný, za druhé vidí do budoucna a za třetí samozřejmě je to otázka
i toho vlastně těch té existence ve vlastní zemi, toho sociálního zázemí, protože oni samozřejmě i z těchto obchodů dotují svoji pozici ve vlastních zemích. Jo? Ano. Takže ano, oni si můžou dovolit být konkurenceschopní, mít nižší ceny a tak dále než ti ostatní, pokud dokáží s tím Ruskem to vyobchodovat. A nebo s tou Čínou třeba. Jo? To je ten týž problém, protože tam se uvalila spousta embark různých a podobně a taky stejně neúčinných, protože ta embarga dodržuje stále méně zemí, vyhlášená Spojenými státy a Evropskou unii. My jsme takový cíp Evropy, protože takhle, ta Evropa, co to je poloostrov. Jo? Srovnejte si to s Afrikou, s Ruskem. Srovnejte si Evropu s Ruskem, kolikrát by se vešla na území Ruska Evropa. Jo? Takže my začínáme být ekonomicky nevýznamní a jediné, co čím jsme donedávna byli zajímaví, byli chytrý a pracovitý lidi. Ale bohužel naše školství i tohle likviduje. Takže nevím. Proto bylo, pane Štefec, záměrně zničeno učňovské školství. No jistě. To bylo záměrně zničeno. Nejsme konkurenceschopní vůči ničemu dneska. Ano, vůči ničemu. Největší paradox je, že vlajková loď německé automobilizmu je Mercedes. Mercedes otevřel přednedávnem veliké centrum výrobní, všechno, a když na něj tlačili právě Habeck, tak oni řekli, že jsou soukromá firma, že si budou dělat, co chtějí, a jsou tam, jsou pořád v tom Rusku. Je Mercedes. Mm-hmm. A vyrábí tam auta, jak jste říkal, dotuje tím propad v Evropě. Jasně. Je to celkem logické. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pánové, děkuji za pořad. Chci se zeptat pana Štefce. Bude Česko ve válce? Máme se obávat vzhledem k situaci ve světě? Děkuji za odpověď. Petr Eš. No, Česko ve válce. On pan premiér říkal, že ve válce jsme přeci už. Ano. A on to říkal i pan generál Řehka, náčelník generálního štábu, ten taky prohlásil, že ve válce budeme od první minuty. Já nevím, ale čeho. Jo? Co to znamená být ve válce? Být ve válce znamená, že to je poměrně složitá právní procedura, aby stát vyrazil do války. To není o tom, že se zavelí a jedem na Rusa nebo jedem tamhle. To je opravdu složitý problém. Já si myslím, že Česká republika nebude ve válce. Je tady určitá varianta a to je to, co jsem říkal, že bude posláno několik stovek nebo tisíc vojáků na Ukrajinu. To může nastat. A vrátí se nám několik stovek a možná dokonce i tisíců rakví s těmi lidmi, kteří tam odejdou. A to bude asi naše účast ve válce. To znamená, zmizí spousta lidí, mladých relativně, kteří jsou zapojeni do nějakých procesů. Já si nemyslím, že by tam byli poslaní vojáci z normální armády. Spíš tam budou opravdu, věřil bych tomu, že jsou fakt schopni povolat ty zálohy a poslat je tam. Ale pravidelnou armádu tam asi nikdo nepošle a pokud ano, tak musíme počítat s tím, že tam bude daleko víc mrtvejch než v Afganistánu. Podstatně víc mrtvejch. Takže to nebude nějakých 14 lidech. Ono už dneska tam má Česká republika, tam přišla o několik lidí na Ukrajině. Obecně se tady mluví o dvou, tam z toho jednoho se začal dělat novodobý hrdina. I když jako co na té Ukrajině chtěl vybojovat. Za co tam bojoval? Za svobodu Ukrajiny. U Kyjeva se bojuje za Prahu, to je blbost. Tady jako to není vůbec naše, my s tím nemáme nic společného jako Česká republika. Dobře, když si tam někdo chce jít bojovat a chce, jako líbí se mu myšlenka, že tam padne, bez ohledu na to, že má ženu, děcko malý, no tak prosím, jo. Jeho problém, ale on není voják. Takže tady se sbírají peníze na jeho ženu s dětskem, kterých je mi upřímně líto, to říkám na rovinu. Ale jak to bude potom? Dobře, když je tam pošle Česká republika, tak někdo, Česká republika,
bude muset platit těm lidem. Rodinám, kterýž manžele tam zahynou, bude muset platit. Bude, já nevím, jestli tady bude vytvořený něco jako v Arlingtonu ve Spojených státech hřbitov hrdinů, jo, s vlajkama českýma, tak jak to vidíme na Ukrajině, s ukrajinskýma. Já nevím, jak si to představujou. Válka je tehdy, když bráníte území své země v souladu se zákonem o ozbrojených silách a bráníte ho proti vnějšímu napadení. Ale ani účast v Afghánistánu nebyla jako v pořádku. Tam jsme taky neměli co dělat. A už vůbec ne v Mali. Pro Boha, proč Mali? Co jsme z toho měli jako Česká republika? Nic. Nic, my jsme hlídali. Akorát výdaje, my jsme jenom, to je jenom výdaje jsme měli. Jo? To není ekonomický, není to sociální a není to morální. A poslat armádu nebo poslat vojáky na Ukrajinu, to je past, smrtící past pro ty lidi. Je to smrtící past pro ekonomiku a je to ostudný. Takže takhle já to vidím. Nejsme ve válce a pevně věřím, že v té válce nebudeme. Ale můžou se skutečně najít pitomci, stejně jako jsme nebyli ve válce s Afghánistánem. My jsme nebyli ve válce s Afghánistánem. Poslali jsme tam spojenecká vojska, jo, jako aby jsme dělali stafáž. Klidně se může stát, že ti naši politici jsou skutečně tak blbí, že to můžou zkusit. Ale jsem zvědavý, jak se budou tvářit na první desítky mrtvých, kteří se budou vracet. Lidi, jak se na to budou tvářit. Politikům to bude jedno. No, oni si dokonce udělali takový zákon, že sebraná povinnost v případě válečného konfliktu nebude týkat členů zákonodárného sboru a jejich rodinných příslušníků. Což je směňárna na úzky. Zatímco ve středověku, v raném středověku a vůbec ve středověku, to bylo pro syna téměř prestižní záležitost, když otec vytáhl do boje. Jistě i do války, když se, to se bojovalo o zem. Ano, bojovalo se o práva, bojovalo se o majetky, bojovalo se o vliv vlastní země. Ano, ano. A když naše armáda půjde na Ukrajinu, za co tam bude bojovat? Za to, jak říkají, za svobodu a demokracii v Evropě? Proti Rusku? To je nesmysl přeci. A navíc si udělají zákon, aby se jich to netýkalo. To je opravdu zbabělé a svinské. Je to zbabělo. Obyčejná zbabělost. No, ano, obyčejná zbabělost. Jasně. Ale lidi by si měli uvědomit, kteří politici si to prosadili z pěti koalice a neměli by je volit nikam. Počínaje teďka evropskými volbami a konče v roce 25 parlamentními. Protože jestliže si politik sám odhlasuje zákon, že bude posílat na smrt své poddané, ale sám si bude tady vysmávat a požádat večírky. My nejsme, tady je potřeba vidět jednu věc, my si to neuvědomujeme, my nejsme jejich podaní. Oni jsou sluhy státu. Oni se mají starat o to, aby ten stát fungoval a starat se o to, aby fungovala správa státu, státní správa. Ale o to jim vůbec nejde. Jim jde o to, aby plnili pokyny. A aby měli oni a jejich rodiny příslušníci z toho prebendy příslušní. Takže oni jsou našimi sluhy. Měli by pracovat pro nás, protože my jsme je zvolili. My je platíme. Platíme je tak dobře, že jsou placeni nejlépe v Evropě. A ve srovnání s normálními běžnými platy je to naprosto neskutečné, jaký mají platy šílený. A oni se chovají vůči nám jako hovada. Tohle přeci není normální. A já si myslím, ukázala se jedna věc. Demonstrace jsou na nic. A existují jiné možnosti? I o tom se můžeme bavit, samozřejmě. Demokraticky je můžeme porazit, ale všechno má své meze. Když začnou posílat lidi umírat za něco, co se nás vůbec netýká, tak to začne být i náš problém. Oni začnou být náš problém. A problémy se musí řešit. Za prvé a za druhý, pane Štefec, je to napsáno i v Listině základních práv a svobod, že pokud se vláda začne chovat nedemokraticky protilidově, že mají lidi právo se bránit. Ono to tam takhle není napsané, já to znám velice dobře, ten článek 35,
listiny základních práv a svobod, je to napsané velmi šalamounsky, jestliže neplní, není schopna plnit svoje role vláda a sněmovna, ale v tenhle moment já můžu říct, ano, ale vy nejste schopni plnit svoje role. Vy nejste schopni to plnit, proto teda oni taky potřebovali prezidenta, úplnýho lehce ovladatelného šmoulu, agenta Pávka, kterýmu kdykoliv se to otočí mediálně, tak ho můžou vykopnout. Jo, paní prezidentovi chcípne kočka, je to národní tragédie. No právě, no. Ale to je prostě hra, oni s námi hrají takovou hru, protože pokud tam byl Zeman, tak byl protiváhou a on mohl hledat, co udělat. Totiž to, že se říká, že prezident vlastně nemá vůbec žádný pravomoci. Prezident má obrovský pravomoci. A Zeman to dokázal využívat, než zblbl, tak to dokázal využívat skutečně velmi, velmi dobře a perfektně. Ano. On teda nezblbl, ale Zeman chtěl mít klidný stáří, takže se začal chovat tak, jak se choval. Choval a v podstatě pošlapal všechno, co dělal. Co předtím hlásal a dělal, tak, samozřejmě. Tak jinak já jsem to myslel tím, že oni nás s námi, ti politici, teda většinou, ne všichni, ale oni s tím obyvatelstvem pohrdají. No, tak. Oni s námi pohrdají naprosto otevřeně. Oni se tím ani netají. Ani dělají se nás tím, pitomce. Ano. Paní Pekarová vám tam udělá takový. A já, když se chci pobavit, tak se dívám na ty její šoty některý. To je fakt, jako tak člověk neví, jestli se má brečet nebo se smát, jo. Ale to je něco neskutečného. Oni námi pohrdají naprosto otevřeně. A jak se říká, čurají nám na hlavy a ani se snaží vydávat to za déšť. No, přesně, hezky. No a to ještě paní Pekarová si o sobě myslí a přirovnávala se k Margaret Thatcherové. Já se nechci přirovnávat k Margaret Thatcherové, ale... Jo, a teďka tam něco vysvětlovala. To je úplně, to jsou úplně ten výrok, tenhle její výrok, ten je plně srovnatelný s tím titulkem v novinách, že pan Fiala jede do Spojených států s prezidentem Bidenem řešit problém středního východu. To je, já nevím, jak bych to nazval, to se nedá nazvat ani oxymoron, nebo to je prostě, nevím. Existuje proto určitě nějaký češtinářský výraz, to by mi znalec češtiny by mi to určitě řekl, ale ten výrok je nesmyslný. Nedává absolutně žádnou logiku tohle to použít. Protože nikdo nebude, Biden nebude s nějakým Fialou tamhle zmrňavýho Československa, právě, který si bez problému splete s Čečenskem a zeptal se, co, tak jak u vás v Čečensku, co tam ty muslimové, jak to tam vedete, tak klidně se ho na to zeptá a jemu, já nevím, běhal takovej dobrej for, tam jak tam Biden si klepe s ním rukou, s Fialou a ten Biden mu říká, sice nevím, kdo seš, ale podle toho, jak mi lezeš do zadku, myslím, že tě platíme. Ano. To běhalo po internetu a tohle se mi líbilo a myslím si, že to celkem dobře a reálně odráží tu realitu takzvané zahraniční politiky nebo obecně politiky české vlády vůči nám jako, jako lidem, občanům tohoto státu a vůči Spojeným státům a Evropské unii, které se snaží dělat svý na očích, co jim na očích vidí, za to, že jim umožnili se dostat k moci a čerpat ty prachy neuvěřitelné, jak šeftovat a vydělávat na tom, protože to nejsou jenom ty platy. Vzpomeňte si Fialovy kampeličky. Ano. Ta vratka prostě z té Ukrajiny tam přišla. Ty informace k tomu jsou příslušné. Ale nejenom to, ale ten jeho bratr tam funguje na ty Ukrajině, že jo? Já nevím, jestli to je bratr. No, to, já jsem si to na internetu, že jo, popřeno, pak to bylo popřeno. Že ale to je, ono to vyplave, dříve nebo později se vyplave, zjistí, jo, jak to tam je, jestli tam jsou. No, pocházejí oba z Brna. Ano. Jo, takže něco tam, nějaká příbuznost tam být může. Může. On to sice popíral, no, ale uvidíme, jak to je. Jdeme na další dotaz. Vážení pánové, jak hodnotíte odvetu Iránu a proč vůbec Izrael zaútočil Sýrii na jejich konzulát? Údajně vystřelili Spojené státy, Francie a Británie tolik raket, že pro Ukrajinu nic nezbylo. A to možná byl i záměr.
Díky a příjemný večer vám, píše Vašek. Tak já, to už bych se tady asi opakoval, kdybych o tom mluvil, já už jsem to jednou tady vysvětloval. Ano. Jo, že tady šlo vlastně, ten problém byl o tom, že Irán, takhle, Izraelci víří vodu, ne kalí, ale víří vodu a samozřejmě dělají zmatek logicky, aby upoutali pozornost toho Spojených států, hlavně aby je více přivázali do toho konfliktu, jakoby zapojili, což se jim povedlo, protože samozřejmě logicky Irán na druhou stranu si nemohl dovolit neodpovědět, protože jeho vedení by skutečně ztratilo tvář tam. Totiž fungují ty pravidla, tady fungují úplně jinak než v Evropě. Jo, my si klidně necháme čurat na lopatky a je nám to fuk. Iránu to fuk není, stejně jako to není fuk Jemenu a jiným státům v této oblasti. Oni fungují úplně na jiných principech. Jo. A co tam ještě? Izrael, to je to samý. Taky si nenechá čurat na lopatky. Taky ne. Pane Štefec, co ten, jak tady Vašek psal, že tam vystřílili Spojené státy, Francie, tolik raket? To určitě ne, ale to, co vystříleli, já jsem to taky říkal, že vlastně oni vystřílili, jenom Izrael vystřílel za víc než miliardu raket. Rusko, samozřejmě včetně že to systém PVO, aktivace a tak dále, všechny ty opatření stály zhruba těch přes 1 miliardu až 1,5 miliardy. A totéž samozřejmě investovali Spojené státy, Británie, i ten, protože do toho se zapojil i Katar. Ne Jemen, ale no, sakra. Sousedící s Izraelem stát, teď mě to úplně vypadlo. No, nevadí, prostě zapojilo se do toho víc zemí, včetně teda té Jordánsko. Jordánsko se do toho zapojilo, pardon, já jsem furt Jordán je řeka, že jo, nebo potok takovej. Takže zapojilo se Jordánsko, ale ono se do toho zapojilo, vlastně té britské Gazy byla v Jordánsku, jo, naprostá většina toho území je Jordánsko, takže Jordánsko v podstatě z titulu té Gazy se do toho zapojilo, jo. Jakoby v úvozovkách, když to řeknu takhle blbě. Takže vlastně tyhle ty státy samozřejmě investovaly obrovský peníze do těch raket, které tam použili a tak dále. A logicky, samozřejmě nejsou to rakety, které že nezbylo na Ukrajinu, ale 3 vlny takovýhlech útoků, 3 až 4 vlny a Izrael je bez raket proti vzdušné obrany. Železná kopule prostě přestane fungovat a ty rakety, které oni odpálili jednu tu raketu, ne Black Arrow, jinak se jmenuje, ale je to šíp, zničili jednu raketu ve stratosféře, tam ten byl na to krásný záběr, ale ta raketa je ještě minimálně možná o 2 řády dražší než ty klasické rakety, které se používají v systému Iron Dome. A takže to je, že jo, železná kopule. Takže tyhle ty rakety, ty šípy, ty jsou ještě podstatně dražší, protože to jsou antirakety a logicky celý ten systém je podstatně dražší. Pokud by je skutečně začali používat, pokud by ten Irán začal používat ty rakety masivně a stejně tak ty drony, tak ty rakety dojdou, protože nebudou schopni je doplňovat. A vtip je v tom ještě také, že, ale to je to, co jsem říkal, obě strany si to uvědomují, nebo všechny strany. A oni se tam chovají daleko racionálněji než Evropa, což je svým způsobem pro Evropu pekelná ostuda. Tak, dobrý večer, pánové. Co si myslíte, že se stane v brzké době v té Evropě? Co jste říkali, že naše děti si to užijou? Řekli byste konkrétně, co nás Evropu tedy čeká? Děkuji, Michal. Tak v první řadě nás čeká obrovský ekonomický propad. Ano. Problém je v tom, že my nemáme zdroje. Paradoxně, naprosto obrovská část příjmu státu v České republice je skrytá daň, který se říká sociální a zdravotní pojištění. My nemáme kde brát. Musí se opravdu, protože navíc se cpou peníze naprosto nesmyslně právě třeba na tu Ukrajinu. Nakupují se nesmyslně, armáda nakupuje letadla, které jsou úplně na nic.
pro Českou republiku. Ty F-35 to jsou nosiče jaderných zbraní, jako stíhačky nemají smysl. A k tomu, aby vůbec mohly fungovat na území České republiky, se musí vybudovat neskutečný logistický zázemí a informační, který navíc nebude naše. A ty letadla můžou být, klidně může být zakázáno, abychom je používali pro účely, které potřebujeme, pro air policing a podobně. Prostě nebudou směs vlítnout, pokud nedostanou povel ze zahraničí nebo povolení. Takže to jsou věci, které samozřejmě s tím velmi úzce souvisí. Jo? Tahle vláda nás zaváže na obrovskou dobu dopředu, ekonomicky. A my budeme muset tyhle ty věci platit, a už teď nemáme, už vlastně jsou problémy s důchodci, už se říká, že vlastně těm důchodcům je potřeba to, protože je potřeba dát peníze potřebným a sebrat to důchodcům. Já nevím, co je na tom pravdy, ale běhá to po internetu, tyhle ty hlášky. Jo? A jako jsou lidi, kteří tyhle názory mají a prosazují, to je jednoznačný. Takže ten problém je ekonomický, to je první věc. Druhá věc, vzniknou tady problémy s radikálním islámem v Evropě. Tak, teď jsem to chtěl migrační pakt podepsaný. Jistě, tady my jsme se zcela otevřeli, stejně tak. My jsme měli 40-letý náskok před západní Evropou. Tam ti muslimové, oni si je tam natáhali sami, jo, aby na ně dělali. A teď dneska se nám tady... My jsme měli tady Ukrajince, kteří pracovali, že jo, takže nebyl nějaký zájem sem tahat ty Araby, protože nebylo to ničím zdůvodnit. Ale oni teď se začnou odvolávat na to, že tady existuje nějaký ten pakt a musí se přerozdělovat ty lidi a taky sem budeme zvát ty Araby a, jako muslimy a budeme jim vycházet vstříc. Budou chtít mešity, oni mají mešity, ale budou chtít minarety, budou chtít jak v Německu už. V některých městech je naprosto otevřeně povoleno v podstatě, že dva dny v týdnu už tam může ten mezulán nebo muezín hulákat z té mešity a svolávat k modlitbám ranním a večerním. Budou se snažit udržet jakoby sociální... Samozřejmě to budou voliči, jo? Pro tyhle ty lidi, jako je Fiala, podobně to budou voliči, protože oni je sem pozvali a řeknou, hele, budete mít svoje práva, můžete chodit do armády, my vám tam vytvoříme podmínky, jo? V basách budete mít podmínky perfektní, imámové se můžou jezdit, jak chtějí, zahraniční, můžou vám tady kázat, co chtějí. Takže tohle je další věc. Jo, radikální islám, který a islám obecně tady u nás bude získávat pozice na náš úkor. Naše děcka se budou bát chodit do škol, tak jak v Německu už dneska. Ano. Naše děcka, holky nebudou smět nosit cukně, jo, a když náhodou je někdo znásilní 13-letou holku, tak řeknou, a ona měla sukně a mohla si za to sama a soud ho osvobodí, jo, tohodle člověka. Tak jak v tom Německu to funguje. Poroste zločinnost, drogy a tak dále. To s tím jde jedno s druhým. Za další problém obrovské potraviny, nedostatek potravin. Čekají se 2 až 3 roky sucha, velká sucha. A to je bez tohodle, to je bez jakéhokoliv vyhrožování nebo nějakého strašení. Jakýkoliv výbuch, velký výbuch sopky na Islandu, čeká se velký výbuch katly v nejbližších 2 letech. Vždycky to byla obrovská neúroda na celý severní polokouli. A kdo nám bude dovážet potraviny? Nikdo nám nic nedá, nikdo se s náma nerozdělí. Vzpomeňte si na pitomí roušky. To znamená, my jsme se zbavili potravinové soběstačnosti, zbavili jsme se zásob pro dobu nouze, protože státní hmotné rezervy mají zásoby potravin na 3 dny, se říká. A je to pravděpodobně, to je pravda, jo? Takže pokud by skolaboval, stačilo by, kdyby se objevila nějaká velká, skutečně velká elektromagnetická bouře, která by zlikvidovala schopnost komunikovat po internetu. A může to být jenom část země. Jo? Takže v ten moment my jsme úplně, úplně odvaření, protože nikdo se na nic nepřipravuje. Může dojít k jakékoliv jiné katastrofě. Ale to říkám, to je teď teoreticky. Ale podstatné je, že skutečně poletí nahoru ceny potravin, protože potravin bude málo, nedostatek.
To je první věc. Druhá věc, jak jsem říkal, poroste zločinnost. Ta už roste dneska, ale nemluví se o tom. Jo? Poroste tady vliv islámu, vliv muslimů v České republice. A problém je v tom, že nebudeme mít prachy. Nebude na zahraniční dovolený, nebude na nový mobily za 35 tisíc pro teenagery a podobně. A lidi na to nejsou zvyklí. To je o tom psovi, co jsem říkal, ten zob. Jo, my jsme zvyklí sedět tu ty boudy, mít tam plný talíř, plný hrnec, ale nejsme zvyklí, skutečně nejsme zvyklí na to, že může být hlad, bída a nemusí jít elektrika. Na to nejsme připraveni. A ten stát by se o to měl starat, politici by tohle měli zvažovat a připravovat náš stát na podobné situace, abychom přežili. Jenže oni to nedělají. A to je ten problém, se kterým se budou naši mladí potýkat. Absolutní neschopnost reflexe, reálný hrozeb a problémů, které před námi stojí. A ještě navíc bych řekl, že je to vládními činiteli bagatelizováno úmyslně. Já mám obavu, že to je takhle. Kdyby to bylo bagatelizováno úmyslně, je to blbý. Ale ještě horší je to, že vládní činitelé postupně tak, jak se nasouvají do té politiky, tak jsou skutečně hloupější a hloupější. Oni to možná dělají, oni to prostě dělají proto, že netuší, co činí. Prostě z hlouposti. A to je ještě horší, než kdyby některé věci dělali úmyslně. Úmyslně, no oni jsou. To je. Tak, mám tady další. Dobrý večer, vážení pánové, děkuji za velmi obsažný pořad. Ale kam jsme se to dostali v naší cestě s touto demokracií? K válce, zmaru a postupné degenerace života, který měl být smysluplný a nadějný pro všechny. Děkuji Svobodnému rádiu, stále naivní. Michal, 62. No, víte, co je nejhorší? Úplně nejhorší. Že my nemáme žádnou vizi budoucnosti jako stát. Ano. To je věc, kterou by měli ti politici jaksi pozvednout a říct, hele, vidíme takovouhle budoucnost, prostě chceme, oni jenom nechtějí, nechtějí Babiše, nechtějí Rusko, nechtějí ruský plyn, nechtějí ruskou ropu, nechtějí Rusy na olympiádě, já nevím, nevidím nic pozitivního, co by se řeklo, kdyby se řeklo, hele, my chceme a postavíme se za to, jo, a opravdu proto budeme dělat, aby jsme byli vzdělaná společnost, aby jsme byli schopni si udržet to, co máme, aby jsme byli schopni stavět nové věci, aby jsme byli schopni pochopit, převzít a pochopit nové technologie a zapojit se do procesu mezinárodní dělby práce a obchodu. Ale tohle nikdo z nich neřekne. Jejich jediná vize je, nechceme Babiše, jo, chceme tady demokracii a svobodu, chceme bojovat proti Rusku. Mm. To jsou kidy. To je prostě prach zprostý plácání a propaganda, ale nemá to vůbec nic společného s reálnou politikou a s nějakou vizí státu. Mm. Tady není žádná vize. A to je to nejhorší, co může být, protože jedině, když máte vizi, můžete stanovit konkrétní politiky, který, ať už je to zdravotní, školská, taková, a můžete na ně nárokovat peníze po lidech. Říct, hele, dobře, dám příklad, řekne, fajn, tak v roce, řeknu teď úplnou kravinu, 2032 vypustí Česká republika vlastní kosmickou loď s vlastním kosmonautem. Pojďme na to napřít výzkum a vývoj. Jo? Něco. Letecký průmysl, budeme rozvíjet letecký průmysl. Drony, pojďme se vrhnout na drony. Sakra, všichni drony mají budoucnost obrovskou. Pojďme udělat z České republiky prostě vůdce, lídra v oblasti dronů. Jsou tady firmy, které to dělají. Máme tady ČVUT, který je špička v mnoha oblastech, ale nemá to praktický výstup a hlavně není na to zaměřená budoucnost země. Pojďme na to připravovat lidi. Střední školství, učňovské školství, do tohohle směru. Elektronika, digitalizace, umělá inteligence, ale na to potřebujete vzdělaný lidi. Ne pitomce, který se sesypou, když jim nekoupíte za 35 tisíc nový iPhone.
Tak mám tady poslední dotaz dnešního pořadu. Dobrý večer. Ty náboje do vampíru jsou slovenské nebo i srbské? Kdo je vlastníkem slovenské firmy? A kolik de vašeho odhadu kyjevské chuntě vampíru ještě zbylo? Díky a zdravím, Petr S. Tak vampíry se tam se vozí na Ukrajinu, ty se prodávají. Je to výrobek české firmy, nebudu jmenovat, abych nebyl nařčen z toho, že jí dělám reklamu. Rakety, to je trošičku jiný problém, ty se část se nakupuje, něco se tady k tomu dodává, vyrábí se tady k tomu některé části. Jak jsem říkal, máme tady firmu, která umí pro tyhle ty rakety vyrábět pohonné hmoty. Máme tady firmu, která proto umí vyrábět trhavinu a plnit to do jisté míry, do určitého množství. Máme tady firmu, která je schopná to nějakým způsobem zajistit, pokud je ocel a všechno k dispozici na spalovací komory, pokud je ocel na ty hlavice. Je to složitý problém, není to záležitost, že by se to... Kdysi dávno jsme tady ty rakety dělali kompletně. Hmm. Jo? Ale teď jsou problémy právě třeba s ocelemi. Hmm. Takže ano, v České republice se ty rakety tady připravují, zapalovače, kompletuje se to, pohonné hmoty a podobně. V České republice se také nakládají na vlaky a distribuují se do zahraničí. Já vím kde, vím v jakých množstvích, vím do které stanice to jde, ale samozřejmě to jsou věci, které nechci šířit, nebudu, a z toho důvodu, abych nebyl obviněn z prozrazování nějakých tajemství a tak dále, ale reálně to existuje. A vampíry, tam víte, proč si předvolal ten, proč chtěl vlastně ten Nebenzia, což je ten představitel Ruské federace, proč chtěl, a on využil, to je prostě, on na to má právo, jako stálý člen Rady bezpečnosti má právo si vyžádat k tomu slyšení konkrétnímu člověka nebo představitele jiné země, když chce podat vysvětlení a podobně. To, že Česká republika tohle odmítla, tak to udělala v rozporu s jednacím řádem OSN. A přitom byla krásná možnost tam to těm Rusům natřít a říct, hele, tak si trhněte nohou, my jsme frajeři. Jo. Neudělali to, protože jsou zbabilci a nevědí ani pořádně, neznají ten jednací řád. O panu Lipavském se nebudu vůbec zmiňovat. No právě, pořád, já jsem chtěl říct. Abych se rozesmál, že abych si vzpomněl, jak tam v tom blembáku stojí, jak ten blbec na té Ukrajině. Ještě v obráceně. To byl teda fakt for. No, dobře, ale to nebudu teď řešit. Podstatné je to, že Česká republika výslovně neřekla, my odmítáme, nebudete tyhle zbraně používat proti civilním cílům v Rusku na území Ruské federace. My jsme snad jediný stát, který to neudělal. Čili my jsme dali Ukrajině, jsme podepsali bianko šek, že může naše zbraně, naše rakety používat proti civilním cílům na území Ruské federace. Přesně tak, ano. A ano. To je ten důvod, proč ten problém s těmi vampíry vůbec vznikl. Kdyby se používali jako vojenský, pro vojenský cíle a pro boje, pro válku normálně na té frontě, tak s tím Rusové nemají problém. Teda my s tím máme problém, ne Rusové. Rusové to vzali tak, jak to je, protože oni jsou na to zvyklí, že na ně střílejí Ukrajinci, jo, na to jejich území. To bylo vlastně i v rámci těch zbouřeneckých republik, že jo, tam se střílelo a podobně. Ale my jsme fakt jediný, který s tím souhlasili, respektive nezakázali to ty Ukrajině. Takže oni se nepoužívají jenom k válce, ale používají se i k vraždění civilních obyvatel. A my s tím nemáme problém. Přesně. A to je špatně. Ano, prostě. Ano, ano. Je to tak. Takže, pane Štefec, díky, že jste si na nás udělal čas i přes ty potíže, které vám způsobila firma. Já se za ně fakt omlouvám, ale... Čekal jsem na to asi měsíc, jo. Ne, tak jsme to takhle nahradili, takže v pořádku. Takže děkuji, bylo zase velmi výživné, já mám tyhle ty pořady rád s vámi, protože se dovím věci, které jsem ani netušil.
No a takže za nějaký čas zase ozvu, abychom se tady zase slyšeli tady potom na našem rádiu, ano? Dobře. Zatím vám přeju všechno dobré, ať se vám zadrží na zahradě, ať to nepomrzne, má mrznout. A má být dlouhodobě, teďka do konce dubna má být podprůměrný teploty a dokonce nějaký mrazejky, takže ať vám to nezmrzne. No a ať se vám všem daří a dobrou noc. Také děkuji, přeji všem posluchačům krásnou dobrou noc a jako věřím, že se zase sejdeme tady a možná, že i za rok to ještě bude všechno fungovat, takže se tady třeba sejdeme i po tom roce v nějaký výroční den tohohle našeho dnešního rozhovoru. Samozřejmě s tím, že tam budou i nějaké mezivstupy. No, budou tam určitě mezivstupy. Takže dobrou noc. Dobrou noc. A vážení přátelé, a zítra od 19 hodin tady bude pan docent Radim Valenčík, teda nebude tady, bude po Skypeu a budeme se bavit o taky zase jiných záležitostech, ale taky velmi zajímavý. Takže ode mě je to dneska všechno, já se s vámi loučím, přeji dobrou noc.